Čete, tak já už jdu domů, jo? Jo. Počkat. Ano. Už? No, jste mě pustil dneska v poledne? Já potřebuji si zařídit na úřadě ten přepis auta. To jo. A už máte hotovou tu práci? Zítra to dodělám. No, to zítra musí být ráda. Ale vy jste říkal, že jste na příští středu. Ne, na tohle. Aha. No, tak už běžte, já to dodělám. Tak jo, díky. Naschled. Naschled. Ahoj, Brudku. Prosím tě, já jsem dneska musel zůstat trošku díl v práci, jo? Jak se mi to tady vyvrtlo špatně. Jo, ne, neboj, nezapomněl jsem na to oslavu. Ano, i kytku už mám. Samozřejmě, že jsem ji koupil. Jo, neboj se, já každou chvilku budu vyrážet už. Já jsem jenom potřeba koupit trošku díl. Jo, zatím, pa. Prkínka. Zrovna jdu vyzvedávat akorát kytku. No, trošku nestíhám, ale jo, jenom chvilku, Broučku, já budu mít s tou kytkou problém, oni už mají nějak zavřeno. Nekřič, prosím tě, nekřič. Já vím, že jsem to slíbil. No, tak hlavně, že tam aspoň dojedu, ne? Nebo nemám jezdit vůbec.